6 základních škol v Kopřivnici a školy v Mniší a Lubině by mělo od 1. září navštěvovat zhruba 2000 žáků. Do prvních tříd má nastoupit 252 čerstvých školáčků, z toho je 7 dětí z Ukrajiny. Prázdniny jsou u konce a děti se vracejí do škol a školek. Na základní škole 17. listopadu měly pro děti připraveno slavnostní zahájení školního roku v aule, kde paní ředitelka Zdeňka Havlíková řekla několik slov a přivítala děti ve škole. V rámci zahájení také zahrál na kytaru pan učitel Martin Galia a doprovodil mladou nadějnou zpěvačku Pavlínu Honešovou. Prvňáčci, pro které byly letos otevřeny hned 3 první třídy, měli připraven speciální slalom, kde ve finále proskakovali kruhem jakožto metaforou vstupu do školních lavic. Nejenom první třídy se těšili do školy, ale i vracející se druháci. Jak jsi užil prázdniny? Prázdniny jsem si užil. Dobrý, protože jsme byli v jednom parku, kde byly hodně optických klamů a tam byl věšáček, kde jsem se bála, že se zavěsím a potom se mi roztrhne tričko a spadnu. Jak jsi těšil na první školní den? Hodně. Těšil jsem se moc do druhé třídy. Na co ty se těšíš? Na matematiku a na mechaniku. Český jazyk. Na příklady. Mě všechno ve škole baví. Budou ti chybět rodiče? Ne. Asi ne. Nejen základní školy začínaly ve čtvrtek svou výukou, ale samozřejmě i školy mateřské. Jako jediná z mateřských školek má školka Jeřabinka adaptační program pro děti a rodiče. První den ve školce je pro nás vždycky báječný. Máme tady rodiče v rámci adaptačního programu, kde si děti zvykají na to, aby chodili do školky a aby se jim tady dobře žilo. Tak rodiče jsou v tom s námi už dlouhé roky. V současné době se snažíme, aby i adaptační program se rozšířil do jiných mateřských škol. Usilovně na tom pracujeme, protože věříme, že to je pro děti výborné. Děti si hezky zvykají a jsou klidné, soustředěné, odpadly nám ty zářijové slzičky, takže děti nám nepláčí v mateřské škole. A taky rodiče mají možnost se seznámit s mateřskou školou, seznámit s učitelkami, mají možnost si tady pohrát, získají důvěru a když mají důvěru rodiče, tak potom mají důvěru i děti a všechno probíhá báječně.